zpívání je jedna z nejkrásnějších lidských činností. Konec citátu. Loňský prázdninách se nám stýskalo po zpívání, proto jsme se sešli na výstavě divadelních kostýmů v radičním sklípku a zpívali pro radost. Také jsme si zaspívali na dvorku centra. S reprobednou venku a posluchači v oknech okolních bytů. Někteří okna zavírali, jiní je zase otvírali. Nejdále vydržela kočka, ležela na okně a vyhřívala se na sluníčku. Poslouchala až do konce. V sobotu 26. září odpoledne jsme zpívali v Červeném kostele. Mirek si to tak přál a docela dobře to dopadlo. 3. října v Bílém kostele. V nově zrestaurovaném kostele u mostu. Myslím, že organizátorka Hela byla spokojená. Zpívali jsme dobře. Uvádění koncertu se ujala Radka a byla skvělá. Pohotově rozhýbala a roztleskala celý kostel. Na Rubu se vybralo nejvíc, 2346 korun. V listopadu jsme vystoupili na celostátní konferenci zdravotních sester v Lidových sadech. Pívali jsme, jak to šlo. A ono to šlo docela dobře. Přítomní byli i čelní představitelé města a zabíjela nás i televize. I primátora, kterého jsem takhle juchat a tleskat ještě neviděla. 11. listopadu jsme ještě se sborem Paraglasera zpívali na unikátní putovní výstavě Bible v libereckém radničním sklípku. 29. listopadu jsme koncertovali v kostele v Rupleštících. Zase byla zima, tentokrát i venku, ale zpívalo se dobře. Byli jsme živí, měli jsme ze zpívání radost. Jen pro párek místních farnic jsme byli asi moc nahlas. Znamenitě jsme si to užili a tak jsme zahájili advent. 2. prosince jsme zpívali v nemocnici, už po druhé, tentokrát ve velké jídelně. Koncert byl moc hezký, takhle uvolněně a bez zábran jsme ještě nespívali. Zpěv, pohyb, Radčino průvodní slovo i ozvučení bylo dokonalé. Solisti i nastydala Petruška se překonávali a když nakonec se svým sólem před nás bez mikrofonu vystoupil Vojta, bylo to něco. V sobotu 19. prosince přijel z Moravy Alpha Gospel Praises, zkušený soubor ze Zábřehu na Moravě, s kapelou, solisty i částí sboru a vystupovali jsme s nimi. Trapný zážitek bylo zpívání koledy bez textu a bez zkoušky. Ale naučili jsme se Happy Day a Joyful Joyful a také jako vždycky se vybrali peníze na Rubu. Na všech našich koncertech v roce 2009 bylo na Rubu vybráno celkem 11 633 korun. Naše nadálku adoptovaná holčička má tedy zaplacené vzdělání už i na rok 2010. Zkoušky pokračují i v zimě. Tenhle centra pomalu rozstáváme. Vypilo se už, no hodně. Hned v prvních lednových dnech se Zdeně narodila Johanka. Gospel miminko číslo 2. Třetí miminko je už očekávání. 24. ledna. Ekumenický koncert kostelních sborů. Jsme poslední z vystupujících a nejlepší z jejich hlediska. Jediný v jednotném oblečení a jediný bez not. Ateisti se dmitnou, se snažili o rozpum prlíkování. No, skoro marně. Únor. Zpívání ke svatbě v Červeném kostele a hned druhý den valentýnské mecheche v ještě úplně nedokončeném sále. První provedení nových skladeb s vynikající Petrou a báječným Landem. Rauch se spoustou dobrot, soutěže, hosté, tombola a od toho dne i nová členka, Lucka. Oslavili jsme 3. narozeniny gospelu. V sobotu 13. března slavnostní otevření zrekonstruovaného sálu. Od časného odpoledne nás mořil na zkoušce Radek Steiner a k večeru vypukl koncert. Zpívali jsme s texty i bez textů a na video nás nahrával profesionál, televizák Honzik. Koncem měsíce jsme zpívali v Horní Lipchavě. Zpíval se nám moc pěkně, poprvé vystoupil Tumik se svým rapováním a Radka dokázala vyhnat lidi z lavic a roztancovat kostel. My, převážně ateisté, jsme ukazovali, jak se dá v kostele zpívat. Vybíráme už nejen na Rubu, ale dětem do slamových škol na batohy. Na Rubu a na batušky se vybralo letos 9776 korun. Pozor! V gospelu řádí nebezpečný bacil. Další dvě děvčata jsou těhotná. Duben. V pátek odpoledne se dostali první maraťáci z Prahy. Lektorka Kačka a Veronika a další účastníci. Všichni dostali oranžové zpěvníky a už se začalo s učením a zkoušením. Do večera jsme něco zvládli, v sobotu se pokračoval celý den a v neděli dopoledne už vlastně vypovídali službu. Ale z Prahy přijeli další maraťáci a jeli se všechny písně i se sóly. Po obědě jsme se přesunuli do malého divadla a chystal se podvečerní koncert. S tolika zpívajícími jsme nepočítali, ale nějak jsme se vešli a mohl začít koncert. Sál malého divadla byl téměř plný. Bylo prodáno asi 140 lístků. Nejenom rodinní příslušníci, ale i diváci z liberecké veřejnosti. Poněkud zdravý styl koncertu určila početní převaha kapely, solistů i ostatních zpěváků z Prahy. A pro některé návštěvníky a i pro starší zpěváky jsme byli moc nahlas. Ale koncert měl úspěch. Sami jsme to mohli posoudit na hrbitě vyrobeném DVDčku se záznamem z koncertu. Opět Jindřich Honzík. Máme v repertoáru zase nové hezké skladby a i mezi účastníky workshopu jsme získali posil do altu Petru Čtvrtou Gabarovou a do sopránu Marcelu. Uf, byl to záhul.
Koncem měsíce dubna se narodilo třetí miminko. André Dedince, holčička babetka. Květen, ve znamení koncertů. 5. května v Česku byl v kavárně Delta. Sváteční odpoledne 8. května jsme zpívali v domově důchodců ve Vratislavicích. Týden na to 15. května v kostele v Kyklici. A ve středu 19. května jsme to trochu rozjuchali v Plaze. Úspěch byl všude, snad jen v zakouřené kavárně Delta se zpívalo hůř. V domově důchodců ve Vratislavicích nám věční obyvatele předvedli, že i oni dovedou hezky zpívat. V Kyklici jsme se v duchu pozdravili s Miroslavem Horničkem. Uvolněné a veselé vystoupení v pasáži v Plaze pro nás znamenalo slušný zájem litevské veřejnosti. A do budoucnosti snad i nové zpěváky. Zatím pouze oťukávají. Počkáme, září uvidíme. Červen. Už nás čeká jenom svatojánské kosplování, to je závěrečný páteční koncert v nemocnici. A když budete mít chuť a čas, přijďte si i o prázdninách i ve středu od 17 hodin do centra zaspívat. Proč? Protože zpívání je jedna z nejhezčích lidských činností. Výjimečně někdy něco zavrzalo, trošku zaskřípalo, ale daleko víc bylo úspěchů, radosti, že se můžeme setkávat a společně zpívat. Opět vítáme nové členy, Denisu a Slávku. Ale budeme se i loučit. Mlando, náš černý solista, úspěšně skončil studia a vrací se domů do Jihoafrické republiky. Stejně tak i Tumi ukončil úspěšně studia a odjíždí z Liberce domů. Dočkali jsme se už 3 gospel miminek. Magda, Zdena a Andrea mezi nás přináší své děti Matouška, Johanku a Babetku. Malá Lenka a Helička už čekají na brzký zázrak zrození. A nedivte se, další těhotenství už je oznámené. Výběrovou metodou a zbormistrovým trikem víme, která je ta šťastná. Petra Pavlu. Nepacil, ale epidemie to řádí. O loňských prázdninách se nám smíkalo, ne, znova. O loňských, ještě jednou. Bylo. Jo, centrum tata čajovna. Jo, jasný, dobrý, teď, jedu dál. Koncem měsíce jsme zpívali v Horní Lipchavě. Tak ještě jednou, to nevím. Prosím tě, to je Lipchava, takže Lipchavu, to jsem zapomněl. Tak ještě jednou, jo? Lipchavě. Je. Prosím tě, to je Lipchava, takže Lipchavu. Tak a teď ještě symbolický polibek všem účastníkům a dobrovolníkům a aktivistům gospelu. Víš co? A obětí se stává měna. A jdi do prčic!